To je dneska novinka. No honem se ještě takhle... No co to bylo? Co to bylo? Co to... A pec nás spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pekař není doma a mladý to a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka a ten má velké kladivo. Dá do toho 4 rány a už je to hotovo. Co to je? Taková sranda? Takováhle legrace? Ano.